Tahle ústava není nic jiného než licence pro ropné společnosti a zahraniční zájmy, jejich cílem je zničit mou milovanou Vadí. Vadia zůstane pod diktátorským režimem. No tak buďte sticha. Proč jste tak moc proti diktátorství, lidi? Představte si, kdyby Amerika žila v diktátorském režimu. Pomohli byste 1% lidí získat bohatství celého národa. Pomohli byste bohatým přátelům ještě víc zbohatnout, až byste jim snížili daně. A kdyby se jim náhodou nedařilo, prostě byste je vyplatili. Mohli byste ignorovat touhu chudých po zdravotní péči a vzdělání. Vaše média by sice vypadala jako svobodná, ale skrytě by je ovládal jeden člověk a jeho rodina. Mohli byste napichovat telefony. Mohli byste mučit zahraniční zajatce. Mohli byste taky falšovat volby. Mohli byste lhát, proč jdete do války. Mohli byste mít klidně věznice plné jedné konkrétní rasové skupiny a nikdo by si nestěžoval. Taky byste mohli přes média legálně nutit lidi, aby podporovali politiku odporující jejich nejlepším zájmům. Vím, že pro vás, Američany, je těžké si to představit, ale prosím, zkuste to. Já vám řeknu, co je vlastně demokracie. Demokracie je největší zlo. Do nekonečna musíte poslouchat kdejaký hloupý názor. A hlas každého se počítá, bez ohledu na to, jestli je to kripl, černoch nebo dokonce ženská. Demokracie!